svého druhého dílu Let's Play na hru Worms Armageddon. Po velmi malých ohlasech prvního dílu chci udělat nový díl, teda druhý díl. Ještě s menšími ohlasy. Takže, bude jednoduchý. Žeru si ananas, to je sakra dobrý. Zkus mě zastřelit, zkus to. Vítr tě nepřeje. Přeje, škoda. Já to přepnu na Curryho, protože teď to vypadá velmi požehnaně. Velmi požehnaně, ale požehnaný granát nemůžu použít, ale za to můžu použít tajnou zbraň mojeho týmu. Otoč se. Spalil ses? He. Olečka dělá věci. Sorry, že mám takový debilní smích, ale moc se dívám na comeback. CJ začíná. Tak. Zkusíme mu tam hodit něco takového. A jo, hambrý. 4. Jo, to sedí. Škoda, kdyby tam dole byl někdo, tak by se hodně spálil. Až by skočil do moře. No. Zkus to, postav se na druhého a zkus mě setnout. Tady Panzu One Direction spadl do vody. To je strašná nuda. No, zkusím ze srondy bouchnout tady tohle jméno. Rufusovi to pěkně oblížilo. A ten ananas je fakt dobrý. Malá gravitace. Ups. A kurde. He, drady kurde až na zem. Že jo. Do toho pavko, do toho. Kory to dostal, až to spadl na zem. Já se tak nudím, že já bych asi někoho... Jsem zvědav, co je v té krabičce. Crate Spy. No, to je úplně boží tady, tohleto, ta věc. Úplně trapná. Nemusíš ani klikat nikam. Teda nemusíte nikam klikat. Ne! Sakra. No zkus to. Zkus mě zastřelit. TJ a CJ, to je největší. Největší dvojka, ty kokos, já se z toho snad se zblázním. Ho, ninja. Jak, ninja. Konnichiwa. A jednou provždy to ukončím požehnaným granátem. Zkusím to. Zkusím ho vyplýtvat na tady tohle hovátko. A ne.
Zkusím do háje. Plesk. Jeden se z toho podělal. Nejspíš nevěřící a spadl radši do vody. Kury to dostal. A kury už chcípá. Má jenom 3 HPčka. 3 HP. A teď se z toho podíváte. Plesk ho tam. Královna už to umírá. No, neví, má otazníček nad hlavou. Neví, jak na to nakonec na to přišla blondýna jedna. Ho, to bude sranda. No, uvidíme. Uteč, ty vole. Uf. CJ nezastavíš. Říkám si, že je nezastavíš. Je to Niga. Který udělá... Oh, minigun. Oh, minigun je dobrý. Překvapení. Už tě to pálí, už tě to pálí, už tě to pálí. Ty se spálil. Nedostaneš. Už ne. O, laguje se mi to na to, že to hra z roku 99, na to, že to kom z roku 98. Ne! Prince Charles spáchal sebevraždu. Menší sebevraždu. CJ, jsi na řadě. Tak nejsi, nevadí. Zkusím to žída dojebat miniganem, ačkoliv se mi to strašně seká, protože náš pan prezident krade tušky. Do prčic, nelaguj se, ty jedna mrcho. 2 FPS, teda FPS, 3 FPS. Mě z toho asi pícne, přispějte mi na nového kompa. Ty vole, to už je chrusa. Upšontka. CJ to dostal, ale uvidí mi, jestli se mu něco stalo. Tady máme rekapitulaci posledního killu. A už mám zase 30 FPS, to je úplně boží. Zrovna ke konci. Tak to byl druhý díl. A zase se uvidíme u třetího dílu.